Zašová je vesnice skrytá ve Zlínském kraji nedaleko města Vsetín, s počtem obyvatel téměř 3000 a pyšní se bohatou kulturou, památkami, přírodou a oddaností fotbalovému klubu s názvem SK Zašová. Prvopočátky Zašovské Kopané sahají do roku 1922, ale oficiální vznik sportovního klubu se datuje 4. března roku 1926. Největším problémem byl, že klub neměl vlastní hřiště a tak se v roce 1930 odehrály pouze 2 utkání a byli vyloučeni ze soutěže. Před druhou světovou válkou získal Zašova nový pozemek a byli znovu zařazeni do soutěže. S příchodem druhé světové války se činnost sportovního klubu omezila, až nakonec SK svou činnost ukončil. Bylo to ovšem jen na krátkou dobu, jelikož činnost byla znovu oživena na jaře roku 1940. S příchodem KSČ roku 1948 byla SK Zašova zařazena do místní tělovýchovné jednoty Sokol Zašova. V průběhu dalších let fotbal v Zašové fungoval a v roce 1966 dovršil oddíl Kopané 40 let své existence. Dárkem k tomuto výročí bylo celkové první místo A mužstva a opětovný postup do druhé třídy kraje Gottwaldov. Největší úspěch Zašovské Kopané se datuje do roku 1978, kdy tým postoupil do první A třídy. A mužstvo tvořili hráči jako například Hambálek, Weigl, Vrbík, Nohavica, Štěpán, Brňoviák, Frňka nebo Hanáček. Roku 1990 vystřídal Zašové škárový povrch Nová Tráva a na oslavu této události se roku 1922 odehrálo přátelské utkání před zraky více než tisícovky diváků s prvoligovým mužstvem SSK Vítkovice a byla zahájena nová etapa Zašovské Kopané. V roku 1999 se SK Zašova opět podařilo postoupit do první třídy, ale bohužel pouze na rok. Tak první otázka, co si představíte pod pojmem SK Zašova? Tak samozřejmě fotbalový klub, je to srdcovka, od žáčku jsem tady hrával až po staré pány a plus trénování, takže srdcovka, mateřsko díl tady v Zašové. Dobře, díky. A druhá otázka, jak hodnotíte tady fanoušky? Tak za mě asi letošní, nebo loňský a letošní rok úplně super, protože tady si myslím, že tady to, co máme my tady ten fans, tak ani tady v okolí ve Valmezu, kde se hraje divize a jinší soutěže, to prostě takové kluky nemají a opravdu jsme kam, jak ti starší, tak ti mladší, kteří to od nich pochytili, tak je to super. Tak poslední otázka, třetí. Váš nejlepší moment kariéry tady jako hráče? Takže postup do první třídy, poslední zápas ve Štipě, kdy jsme vlastně vyhráli obranku a postupovali jsme vlastně do první třídy, takže to pro mě byl asi nejlepší moment a zážitek. Potom, co následovalo potom, tak to ani publikovat nebudeme. V roce 2017 po 69 letech se vrátil staronový název z klubu SK Zašová. Tak co si představíte pod tím, když se řekne SK Zašova? Takže pod tím pojmem SK Zašová nebo pod pojmem zašovský fotbal si asi v první řadě vybavíme nebo představíme strašně dlouhou fotbalovou historii, protože letos nebo od letošního roku máme 2 roky do jubilea, do výročí 100 let od založení klubu, takže jak říkám, to, co si představujeme pod pojmem zašovský fotbal, je strašně dlouhá historie a tradice toho klubu. Dobře. A jako druhá otázka, jak to vidíte z budoucnosti zašovského fotbalu? My se v současné době, nebo je to otázka posledních několika let, kdy se tady vlastně celorepublikově bavíme o tom, že fotbal už bohužel dneska není číslo 1, nebo jako sport číslo 1. Ta dominance v tom pomyslném žebříčku hierarchickém jako pořád klesá a my v současné době bojujeme o to, aby fotbal na vesnicích, na malých obcích vůbec přežil. Jo, dobře, díky. A třetí otázka, jaký je váš nejlepší zážitek spojený s klubem? Tak určitě musím říct, že to je prostředí a podmínky, ve kterých pracujeme. Já mám tu zkušenost, nebo protože jsme pracovali ve fotbale i ve městě, ve velkém městě, takže to, na co já rád tady vzpomínám, je ta skutečnost, že na malých klubech jsou pořád ještě lidé, kteří vám za práci poděkují a s kterýma je radost pracovat. Jo, díky. Takže taky díky, kluci. V roce 2020 se stalo novou prioritou snaha o kompletní rekonstrukci sportovního areálu v Zašové, co možná v nejkratší době.
Momentálně má SK Zašova krásné nové hřiště a pyšní se novým bufetem. Takže co si představíte pod pojmem, když se řekne SK Zašova? SK Zašova je určitě tradičním klubem s velkou minulostí, s velkou tradicí. Pro mě jako trenéra bylo důležité, abych tady vlastně na tu tradici navázal a snažil se předvést to nejlepší, co vlastně ze své trenérské práce umím, a abych vlastně v Zašové neudělal ostudu. Jo, dobře, díky. A druhá otázka, jak hodnotíte tady fanoušky? Fanoušky, byl jsem překvapený, ale vzhledem k tomu, že sám jezdíval jsem v minulosti na zápasy Baník Ostrava a hodně z těch našich fanoušků tyto zápasy navštěvuje a přenáší tady tu skvělou atmosféru i do Zašové, tak můžu říct, že máme určitě nejlepší fanoušky na této úrovni v celém okrese, a ty starší fanoušci učí už i ty mladé, jak být právnými fanoušky. Mladé to děti vlastně z řad žáků a připravek vlastně strašně baví fandit mužům v zápasech, takže atmosféra je velice kvalitní. Dobře, a poslední třetí otázka, jak byste celkově zhodnotil kádr Zašové? Kádr Zašové ze začátku byl problém v tom, díky generační obměně vlastně stmelit a konsolidovat kádr tak, aby mezi starými a mladými hráči byla nějaká souhra, nějaký vlastně kontakt, a ta generační propast nebyla tak veliká. Jo, tohle byla velká práce, myslím si, že se to povedlo, dneska už žádná propast neexistuje, všichni v té šatně fungují jako rodina, hlavní je prostě klást důraz na to, aby ti hráči nebyli spoluhráči jenom na fotbale, ale znali se i z osobních životů. Jo, potom se to prolíná i do toho fotbalového světa, do toho fotbalového života, a vlastně tím pádem, pokud je dobrá nálada v kabině, tak samozřejmě se dál dostaví i výsledky a můžou být všichni spokojeni. Jo, dobře, díky. Jo, díky. Posledním velkým úspěchem bylo umístění na prvním místě po podzimní části v sezóně 2021/2022 a Zašova se tak stala podzimním mistrem a oslavy mohly vypuknout. V předešlém videu jste mohli vidět nejvěrnější zašovské fanoušky, kteří si říkají zašovští kotelníci. Tito fanoušci podporují SK Zašovu na každém zápase a snaží se jim předat všechnu svou energii. V poslední době se k nim připojila i mladší generace s touhou se zapojit do fandění. A daří se jim to skvěle. A tito mladí fanoušci nereprezentují SK Zašovu pouze jako fanoušci, ale také jako hráči. Teď už jen doufáme, že se přijdete podívat a zažijete, co v Zašové fotbal znamená.